Tak vážení přátelé, v následujících minutách vás chceme pozvat na jednu z poutavých výstav, která je zajímavá nejen svou tematikou, ale také především tím, kdo ji bude otevírat. A to už nám řekne vedoucí knihovny. Dobrý den, seznamte naše diváky s tím, co se u vás bude dít. Dobrý den, já bych chtěla pozvat všechny z Roudnice a okolí na opravdu zajímavou výstavu a řekla bych výjimečnou. Jedná se o fotografie z daleké Venezuely. Jméno fotografa je Marek Audi a představí zde nejenom systém jeskyní z Venezuely, ale také úžasnou přírodu. A především je asi dobré říci, že se jedná o jeskyňáře. Ano, je to jeskyňář, který se svojí expedicí, byla to vlastně česko-slovenská expedice, objevili v roce 2002 jeskyni, která se jmenuje Jeskyně krystalové oči, ale o tom až později. Ještě bych se vrátila k tomu zahájení té výstavy. Výstava bude zahájena již příští pondělí, to znamená 15. dubna od 17 hodin. Výstavu pořádá naše knihovna ve spolupráci s velvyslanectvím Bolivarovské republiky Venezuela a na zahájení přijede sám pán velvyslanec. Možná bychom mohli vzpomenout, že vlastně nad výstavou převzal záštitu i starosta města Roudnice a vlastně zprostředkoval tak trošku setkání vlastně s velvyslanectvím. Ano, vlastně celá akce se koná pod záštitou pana starosty. On, pan velvyslanec, vlastně přijede už ráno a bude v Roudnici celý den, takže si projde naše město a vyvrcholení vlastně jeho návštěvy bude zahájení této výstavy. Vy jste naznačila, že pan velvyslanec mluví česky, takže je možné si s ním i o něčem lehce popovídat? Já si myslím, že ano. A ještě k tomu zahájení bych chtěla říci, že bude pro návštěvníky spuštěn film o krásách Venezuely a o jeskyních. Tak téma výstavy je poměrně zajímavé. Kdo má rád přírodu a hlavně tu přírodu, která není vidět na první pohled, tak ten si určitě najde své. Ale vy jste chtěla naznačit něco o historii tohoto nálezu, protože ho nikdo vlastně nečekal. Ano, naši jeskyňáři, byla to vlastně společná expedice Čechů a Slováků, odjela do prostředí Guajanské vrchoviny, kde se nachází Stolové hory. A právě uprostřed těch Stolových hor objevili jeskyně. Čistě náhodou objevili jeskyni, kterou později nazvali Jeskyně krystalové oči. A ten objev byl velice zajímavý, protože úplně na dně jeskyně našli dva otvory, které připomínají obrovské oči. Ty otvory byly zaplněné vodou, asi půl metru hluboké, a když jeskyňáři do ní strčili do těch prostor ruce, objevili úžasné křišťály. Takže vlastně ten název je trošičku posunutý někam jinam, protože křišťál, krystal, tam je trošku rozdíl ve slovenštině a v češtině. Ano, původně nazvali jeskyně křišťálové oči, ale Slovákům oni nemají ř, tak to se špatně vyslovovalo, takže ji nazvali jeskyně krystalové oči, ale protože tato výstava je putovní a putovala po mnoha městech a při té první výstavě ji nazvali jeskyně křišťálové oči, tak ten název vlastně zůstal té výstavy jeskyně křišťálové oči. Takže u nás je to výstava křišťálových očí. Ano, ale jeskyně se jmenuje Jeskyně krystalové oči. Je to vlastně komplex, druhá největší jeskyně tohoto typu na světě. Tak teď jsme přešli do jiné části expozice a tady se jedná zase o trošku něco jiného. Tady už to nejsou jeskyně. Ano, v této části je vystavena flora a fauna. Je zajímavé, že v té Guajanské vrchovině se nacházejí endemické druhy rostlin a živočichů. Z těch živočichů jsou to především hadi a ještěrky, žáby. A ty vlastně, tato zvířata nemůžete vidět nikde jinde na světě, v tom je to vlastně unikátní. Ještě bych chtěla říci, že Marek Audi vlastně z těch svých zážitků napsal knížku, ve které jsou úžasné jeho fotografie. Knihu ukážu. Kniha se jmenuje Brány do ztraceného světa a knížka byla několikrát oceněna, protože je opravdu výpravná a moc hezká. Najdete zde vlastně veškeré informace o tom, jak objevovali ty jeskyně, protože ta expedice, kdy objevili tu jeskyni křišťálové oči, to nebyla první, těch expedic později bylo ještě několik. Tak to máme tuto výstavu a další výstava bude?
Ano, další následující výstava bude tentokrát výstava obrazů a soch pana Václava Láchy. Tento umělec, amatérský umělec, už u vás ale vystavoval, je to tak? Ano, před několika lety, a mnozí z vás ho znáte možná jako velitele profesionálních hasičů tady v Roudnici nad Labem. Tak tedy ten bude tady prezentovat své výtvory, tuším, že k životnímu jubileu, je to tak? Ano, v letošním roce oslaví své životní jubileum a k tomu vlastně připravil tuto výstavu, která zahrnuje vlastně jeho podsavadní dílo. Výstava bude zahájena 15. května od 17 hodin, potrvá do 29. května a bude otevřená vždy od 9 hodin do 16. Takže kdo by chtěl přijít poblahopřát panu umělci, panu Láchovi, tak může třeba na vernisáži. Určitě a zároveň se pokochá jeho dílem, protože jeho obrazy jsou opravdu moc pěkné. On kromě toho vystavuje i sochy, je to tak? Ano, sochy ze dřeva i z kamene. Takže se budeme těšit.